Ahoj, vítám tě u dnešní lekce. Než začneš s touto praxí, která bude taková posilovací, tak doporučuji nejdříve se předtím hezky zahřát, protáhnout, dát si pár pozdravů slunce, tak 15 minut se věnovat prohřátí celého těla a poté můžeš začít s touto dynamičtější praxí. Tak jdeme na to. Pojď se postavit na svou podložku, hezky zavnímej celá svá chodidla, srovnej se, hezky chodidla na šíři svých boků, pojď se s nádechem vynést, hezky vytáhnout paže vzhůru, dlaně proti sobě, hezky prodloužit krční páteř, uvolnit dolní čelist, uvolnit veškeré napětí, vnímat chodidla, dolní končetiny, vnímat svůj prostor v oblasti pánve, spodního břicha, zhluboká nádech přes hrudník. Výdech, vnímej, jak se pupík vtahuje dovnitř. Opět nádech, jemně se vynášejí za konečky prstů vzhůru. Měj uvolněná kolena, nechceme je mít zaťatá. Nádech přes hrudník, boky, břicho, podbříšek a s výdechem vnímej, jak se pupík vtahuje dovnitř. Nádech a výdech. S výdechem pojď přenést paži do pozice svícnu. Nádech, opět vynes paže vzhůru. Já se přetočím na vás. Nádech, paže nahoru. Výdech, svícen. Stále vnímej střed svého těla, hezky zapojený. Výdech, stáhni paže. Nádech nahoru. Výdech dolů. Nádech. Výdech. Nádech nahoru, chyť si levé zápěstí, jemný úklon na pravou stranu, pohled vzhůru. Zatlač levé chodidlo do podložky, vnímej protažení celé levé strany. Zhluboka dýchej. Nádech na střed. Chyť si druhé zápěstí, úklon na druhou stranu, pravé chodidlo zatlač dolů. Zhluboka dýchej. Nádech na střed a s výdechem hluboký předklon. Vyvěz paže, hlavu, zád. Nádech, rovný předklon, pohled očí jede dopředu, po zemi, výdech, hluboký předklon. Nádech rovný. Výdech hluboký. S nádechem rolujeme opět do stoje. Tadásána, vynáším paže vzhůru. S výdechem stáhnu dlaně k hrudníku. Nádech, paže nahoru. Jemný záklon, pán mírně dopředu. A s výdechem hluboký předklon. Vynes paže dolů, uvolni zápěstí, uvolni prsty. Nádech a výdech. Pojď se jemně zahoupat ze strany na stranu. Uvolni své boky, zavnímej celá chodidla. Palce a malíčky v podložce. Nádech, rovný předklon. Výdech hluboký. Nádech rovný. Odlej si dlaně na svá stehna. Pupík přitáhni k páteři, srovnej záda. Hezky se prodluž za korunou hlavy. Ramena stáhni dolů. Neodlepuj prsty od podložky, přenášej váhu do všech prstů. Zavnímej malíčky, palce, paty. S výdechem přejdi do pozice židle, zatím si nech dlaně na svých stehnech, hezky uvolni ramena, pojď prokroužit. Na druhou stranu. A s nádechem pojď vynést paže vzhůru. S výdechem pozice svícnů. A jenom drž. Nádech a výdech. Tlačíme hodně do celých chodidel a pojď se s nádechem vynést pouze na špičky. Stále vnímej střed svého těla, aktivní. Jemně klesám dolů, stále ale paty nad podložkou. Nádech zase mírně nahoru. Výdech dolů. Nádech nahoru. Výdech dolů. Stále držím. Nádech, mohu propnout kolena. Výdech dolů. Nádech nahoru. Výdech dolů. Pojď ještě 3. 2. 1. Zastav. Polož celá chodidla, paty.
Zůstáváme v pozici židle. S nádechem pojď protáhnout paži dopředu. Nádech a výdech. S výdechem hluboký předklon. Nádech rovný. Výdech hluboký. Odlož dlaně na podložku. Odkrok pravá, levá pes hlavou dolů. Nádech a výdech. Uvolni hlavu. Jemné pohyby. Hlavou ze strany do strany. Dopředu, dozadu. Pojď si prošlápnout. Levá, pravá. Uvolni podkolení jamky. Jemně protáhni lítka. Zadní stranu stehen. Zataž hodně do celých dlaní, do všech prstů. Ramena mírně od uší. Ještě 3 hluboké nádechy. Tlačím do kořenů dlaní, do všech konečků. Představím si, že chci něco odtlačit od sebe. Tím pádem ještě více zatlačím do svých pat. Nádech, pohled dopředu a pojď přes vysoké špičky odkráčet na kraj podložky. S výdechem odložit chodidla. Vyvěsit se v hlubokém předklonu. Nádech rovný. Výdech hluboký. Pojď si vzít činky. Mám kilové činky do každé ruky. A pomalinku s nádechem se pojď vyrolovat vzhůru. Srovnej si záda. Hezky se srovnej. Chodidla na šíři svých boků. A pojď s nádechem vynést paži do stran. Dlaně směřující dolů. Uvolni čelist. Uvolni tváře. Usměj se na sebe. A pojď jemně kroužit. Pažemi. Jemný kroužky na jednu stranu. Vnímej spodní břicho. Stále aktivní střed těla a nemáme zaťatá kolena. Nádech a výdech. Zastav a kroužky na druhou stranu. Ještě 3. 2. 1. Nádech, pažen vynes nahoru. Hezky se vytáhni za levou paží. Výdech pravá. Nádech levá. Výdech. Pojď jemně střídat. Vytahovat se jemně z ramen. A pomalu zastáv. S výdechem přejdi do svícnů. Pevné ruce, pevný střed těla. A výdech židle. A pojď jenom přenášet předloktí směrem dopředu. Výdech, nádech. Výdech dolů. Dívej se dopředu na zem. Srovnaná záda. A ve svém rytmu jenom posouvej předloktí dopředu a vzhůru. Ještě 3. 2. A ještě jednou. Super. Šikulky. Pojďte uvolnit. Protáhnout paže za sebe. Dlaně směrem dozadu. Neodlepujeme prsty od podložky. Hezky držím celá chodidla na zemi. Zpevněný střed těla. A pojďte jenom jemně posouvat paži dozadu. Můžeme si rytmicky do toho hezky vlnit i z koleny. Teď. Přitáhni pupík páteři. Dlouhý krk. Teď. Nahoru. Super. Ještě 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Protáhni paže. Klesni zadečkem trošičku níž, dívej se dolů na podložku. Nádech a výdech. A jenom mírný pohyby. Paže vynáším malinko za sebe. Směrem vzhůru. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a drž.
Super. Cítím nohy a s nádechem pojď vynést paže nahoru. Dlaně proti sobě, pozice židle. Nádech a výdech. Ještě 5, 4, 3, 2, 1 s nádechem do stoje. A pojď uvolnit. Pojď odložit činky. Vyvěsit se v hlubokém předklonu. Uvolnit hlavu, krk, paže, záda. Nádech je rovný předklon. Pojď si zachytit ukazováčky své palce. Zkusit přitáhnout všechny prsty k podložce. Pupík páteři, prodloužit hezký krk, ramena do široka. Nádech a výdech. Výdech uvolní. Vypust prsty, odlož si předloktí na svá lítka. A s výdechem přitáhni čelo ke kolenům. Nádech. Rovný předklon. Pojď si vzít bločky. Dej si je na podložku, hezky dlaně, aby na ně mohly se odložit, zápěstí pod ramena. A pojď odkročit dozadu, pes hlavou dolů. Uvolni krk. Vynes sedací kosti nejvýš, zatlač paty do země. Ramena do široka, loketní jamky proti sobě. Nádech a výdech. A s nádechem se pojď přinést směrem dopředu, do prkna, zápěstí pod rameny. Nádech a výdech. S výdechem pes hlavou dolů. Nádech plank. Výdech zpět. Nádech dopředu. Výdech dozadu. A pojď ještě 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. A 1. Zůstaň. A pojď se přenést na levou stranu. Vynes pravou paži vzhůru. Boční prkno. Nádech a výdech. Ještě 5. 4. 3. 2. 1. Vracím se na střed. Přicházím na druhou stranu. Pojď nést levý bok nahoru. Protáhni celou levou paži. A drž. Super. Šikulky. A ještě 5. 4. 3. 2. 1. Vracím se na střed a s výdechem pes hlavou dolů. Uvolni. Uvolni hlavu. Malé pohyby dopředu, dozadu. Ze strany na stranu. Uvolni pravou dlaň a zkus si chytit lítko nebo kotník na levé noze a podívej se spodem pod levé podpaží. Protáhni zadní stranu. Prodechni. Nádech na střed. Levá dlaň se uvolní, chytá si pravý kotník či lítko. Pohled pod pravé podpaží. Nádech na střed. Super. Pojďte se odložit na podložku. Kolena nárty polož na zem. Posuň si bloky. Odlož lokty. Spoj dlani. Odlož čelo na zem. A spojené dlani odlož mezi lopatky. Nádech a výdech.
pomalu s výdechem uvolni paže. Pojď si dát bločky na stranu. Přejdi do pozice dítěte. Uvolni prsty, zápěstí. S nádechem na všechny 4. Zápěstí pod svá ramena a pojď se přes kočku krávu protáhnout pohled za špičkou nosu. S nádechem ramena do široka, hrudní kost posílám dopředu. S výdechem kulatá záda. Hlava klesá dolů. Nádech. Pohled dopředu. Výdech zpět. Pohled dopředu. Nádech na střed. A pojď pomalu se přesunu na podložku do sedu. Dát si nohy před sebe. Tak. Pojď se zachytit dlaněmi za kolena, srovnat záda. S výdechem pověsit do dlaní. Protáhnout prostor mezi lopatkami. Nádech na střed. Pojď protáhnout paže a pomalinku klesám obratel po obratli. Dolů na podložku. Odložím celá svá záda. Nádech a výdech. Jenom drž. Přitáhni celá bedra do podložky. Případně víc pokrč nohy. Přitáhni víc paty k hýždím. Lopatky se téměř dotýkají podložky. Nádech a výdech. Dívám se na svá stehna. Palce rukou směřují vzhůru. A pojď jenom jemně se vytáhnout malé pohyby směrem za pažemi. Výdech nahoru. Klidně vydechni ústy. Pojď jemně posílit hluboké břišní svaly. A ještě 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Zastav, vydrž a pojď jenom jemně se protáhnout na pravou a levou stranu, jako bychom si chtěli dosáhnout na kotníky. A pojď 10. 9. Jemně masírujeme i záda. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Zastav. Odlož paže. Odlož celá svá záda, hlavu na podložku. Pojď přitáhnout stehna k hrudníku. Jemně promasíruj. Uvolni. Uvolni špičky, prsty. Přitáhni paty k rozkroku, spojená chodidla. Zhluboka s výdechem uvolni lopatky a ramena směrem dolů. Bradu jemně přitáhni ke krku. Nádech a výdech. Poté přitáhni stehna na břicho, jemně promasíruj záda, břicho. A poté spojená chodidla. Odlož na zem, kolena do stran. Pojď si jemně pohladit břicho, pohladit si hrudník, třísla, stehna. Klidně si jemně promačkat, uvolnit. Poděkovat si, zhluboka se nadechnout a vydechnout. A pokud máš ještě čas, dopřej si závěrečnou relaxaci v pozici šavásány. A můžeš využít buď již nahranou lekci, vedenou meditaci do ucha, kterou také najdeš v programu, anebo se jenom můžeš přikrýt a relaxovat tak, jak si přeješ.